Dobrý den, jmenuji se David Podhorský a znáte mě z firmy Davik, nebo rozchodník. Máme tady jedno video, dneska trošku neplánovaně, nicméně podařilo se to. A bude to zase na téma údržba zelené střechy. Už jsme spolu viděli jedno video, kde byla zelená střecha hodně dočervená, hodně vyschlá, kde ty podmínky byly opravdu tvrdý. Tak dneska si ukážeme, jak to vypadá, když naopak ty podmínky a ta skladba jsou příliš dobrý. Co to znamená pro tu zelenou střechu, když je to pro ně moc pohodlný. Tak jdu otočit kameru, dám si o tom něco říct. Tak tady jsou vidět ťápy, jak jsme tady chodili. To znamená, ty rozchodníky jsou extrémně vyživený, mají tady extrémně hodně vody. Co je fajn, že je tady super skladba. Ale co není fajn je, že když takhle popolezu o kousek dál, tak jsme tady tolice dětelová a jsou jí tady normálně hory. A že jí tady je, dokonce jsme tady našli i obilí. Tadyhle je. Taky. Mimo jiné. Kokoška. Aha, fotolice. A jak vidíte, ta střecha je... Jsou tady bodláky, pcháče. Když tady chodím, tak ta střecha je velmi, velmi měkká. A je tady velmi, velmi mnoho vláhy. Ono teda teďka pršelo, tak je to takový jako neúplně fér to říkat, ale je to vidět i na tom růstu, že ta alba má výrazný velký ty svoje listy. A je tady hodně, hodně hnojiva, ještě asi originál od nás výroby. Tohle je něco, co na střeše rozhodně mít nechcete. Kokošku tady taky mít nechcete. Na druhou stranu, hele, furt je to zelená střecha teda, nechci být rýpal, ale není už úplně rozchodníková. Tak takhle to může dopadnout, když ta střecha má zas hodně vláhy a hodně, hodně živin. Když se na to podíváte, ona je z větší části zastíněná, slunce sem svítí jenom do polko, takže to není nic, kde by to úplně vyschlo a kde by vlastně ta střecha trpěla suchem, slunkem. No, to je ten druhý extrém, když říkám, že je potřeba to moc nehnojit a je potřeba to nechávat trochu jako trpět. No, takže tady doporučení teď, je to asi 170 metrů čtverečních ta střecha. Doporučení teď je, místo toho, aby jsme to tady sekali nebo ošetřovali chemicky, to už teďka je pozdě, protože si takhle ukážeme. 7 album jde do květu, i tady ve stínu. Tady, když půjdeme potom dál na slunce, což je mimochodem hezký se na to podívat. Jo? Tady vlastně třeba ještě jde do květu 7 album. Tady 7 sexanguláre se teprve ukazuje. A když popojdeme tady ven, tady, kde to slunce je, tak jednoznačně vidíte změnu. Jo, jednoznačně vidíte změnu. 7 sexanguláre, 7 akre už jdou do květu, nebo už květou. A 7 album už je červený a je velmi blízko květu. Tady dokonce retroflexum kvete. Takže tady je jednoznačně vidět. A jsme tady od sebe 10 metrů, jo, nebo 12 metrů, je ta střecha široká. Takže tady, kde to slunce je, a tam, kde to slunce není, a je to obrovský rozdíl. I na té jedné střeše. Tak tolik jenom té údržby a k té péči o střechu. Je to prostě ekosystém. Tak, doporučení tady. 2 brigádníci, 2 hodiny, velká péče. První, masivní odstranění tady těch tolic, dřív než to odkvete. To znamená odstranění čehokoliv v květu, co není rozchodník. A pak o týden, 14 dní později znova. A jít dočista, co kde ještě přežilo, takže... Ale furt se tady bavíme o nějakém sumáři třeba 15 hodin, 20 hodin práce, 15 hodin si myslím. Možná míň, možná jsem jako pesimista. Podle toho, jak bude kdo schopný. A ta střecha bude úplně čistá. Zároveň veškerý tady ten pokryv, když bychom se dostali pod to, tak oni vytlačují ty rozchodníky, protože oni je zastíní a ty rozchodníky tady v tomhle tom nemají šanci přežít. Takže to je způsob, jak mezi sebou ty rostliny bojujou. Nic nebudu povídat, zbalím to a jdu ještě na druhou střechu. Mimochodem, Olomouc, krásný výhled. A tady jsme na druhé straně budovy. Tady vidíte za mnou, jak to vypadá, když zelená střecha není. A taky je tady pěkně horko, slušně řečeno horko. Tak a já vám ukážu, jak tady v tom horkém místě, rozpáleném místě, kdy tady je budova a
tady se takhle otočíme a za mnou je budova, ještě je tam skleněná stěna a za náma jsou takhle rozchodníky. A já vám ukážu ten rozdíl. Zblízka. Pardon, že to takhle cuká. Tak. A když se podíváme tady, tak po plevelech téměř ani stopy. Něco málo. Sedm album už je tady červený. Úplně natvrdo. Dokonce jsou tady místa, kdy odchází akré z nějakého záhadného důvodu, přestože tadyhle o kousek dál mezi zdechlým akré ještě normálně funguje. Nicméně tady, když se rozhlídnete, tak je to úplně jinak barevný. Žádná svěží zelená, tady už to křupe pod nohama, tady je vedro a tady v tomhle koutě, teď je tady teda stín, ale přes den tady normálně paří a samozřejmě ty rozchodníky dostávají neskutečně zabrat. A to je ten rozdíl. To je ten rozdíl. Jenom pro porovnání, jak vypadají rozchodníky vlastně, když mají to horko, když je tady opravdu na zdechnutí, slovy klasika. No, a aby jsme to úplně podtrhli, tu pestrost těch střech, tak táhle, co, 10 metrů před náma, se projdu po tom štěrku, je zase část, která je z větší části ve stínu. Bylo by nefér říkat, že tu není plevel, protože on tady ten plevel byl a už tady není. Takže a tady je vidět zase svěží zeleň, žádný křupání, jemný kobereček, žádný červený kusy, s výjimkou tady toho kraje zase, který bohužel trpí tím odraženým od té skleněné výlohy. Tady nám dokonce dostají pampeliška. Tu tam normálně nepotkáte, když je horko. Takže variabilita střech, jo. Je to jedna a tatáž budova, a jenom je to jiná orientace. Tady je to dokonce od sebe 10 metrů. A já si zkusím couvnout, doufám, že tady nehodím záda. Jo, a když se na to podíváte, tak část prostě tak a část tak. A každá funguje jinak. A každý z nich bude potřeba jiná údržba. Nezapomínejte prosím na tu údržbu těch střech. Je to opravdu důležitý. Není to materiál, který položíte a tím jste ho zbavili a už to nebudete nikdy řešit. Jo, to platí pro tohle. Jenomže, hele, jako, co je lepší? Co chcete mít doma? Tohle? Nebo tohle? Já nevím, jak vy, ale jako já mám jasno. I za tu cenu, že s tím člověk má nějakou práci. Takže jo, tohle za mě. Mějte se krásně a já si konečně dám odpolední kafe. Na shledanou. Pokud se chystáte dělat zelenou střechu, pak dejte odebírat a neutečou vám žádné další zajímavosti z našeho kanálu. Mějte se krásně, David.